Alexandr Dubček. Jeho jméno se skloňovalo v 68. roce s nadějí, že zrovna on by mohl reformovat Československou socialistickou republiku. Jeho jméno se také skloňovalo v 89. v době sametové revoluce, kdy bylo možné, že by z Alexandra Dubčeka byl československý prezident. Jak to s ním tedy doopravdy bylo? Byl to poctivý chlap a hrdina, kterému akorát dějiny nikdy nedali tu správnou velkou pozici na výsluní? A nebo to naopak byl oportunista a prospěchář, který vždycky šel tam, kam šel proud a souhry okolností ho vynesly do souvislostí, o kterých si někdo myslí, že by tím pádem Alexandr Dubček mohl být velký státník? Právě teď začíná další Houseboatová kancelář na uvádění dějin na pravou míru. Dámy a pánové, je tu další kancelář na uvádění dějin na pravou míru. Všichni se pletou, my dva jsme jediní chytří. Konečně řekneme, jak to doopravdy bylo. Všichni vám lžou a hlavně prosím vás, sdílejte toto video rychle, než to smažou. Profesor Michal Stehlík, ahoj. Ahoj. Takže Dubček. Takže myslím, že tomu rozumíme nejlíp. Jo? Hlavně já. No, ale tak to otočíme na začátek. Co Dubček, jeho obraz v tvý hlavě? To je náhodou docela dobrý nápad, protože já tam mám malý příběh. Já jako malý kluk si pamatuju, že jsem si s maminkou povídal o 68. A o Dubčekovi a ona mi říkala, to byl politik nového kalibru. To byl úplně takový ten moderní politik, který prostě sportoval, nechával se fotit, jak skáče. Mm-hmm. Dovolit, ta slavná fotka snad na titulní straně nějakého časopisu Světa v obrazech či čeho. A ten byl v čele všech těch, jako byl Otašik a ostatních, kteří to s tou naší zemí mysleli dobře. A v tomhletom étosu tohoto rozhovoru s maminkou jsem šel až někam k 90. roku a to řešení, jestli Havel nebo Dubček, kdo by měl být prezidentem té nově svobodné a nově se rodící demokratické Československé republiky. Až pak po mé děsivé, možná jsem v té době měl i zbytky vlasů, možná se mě i ježily vlasy, děsivé zjištění, že Dubček podepisoval rozsudky nad lidmi, kteří po 69. 70. manifestovali za Dubčeka a on, aby se udržel u té moci, tak těmhle lidem podřezával větev. A od té doby je mi z něho teda celkem zlé, musím říct, a vlastně děkuju pro zřetelnosti, že se Dubček tehdy tím naším prezidentem nestal, protože to bych si připadal jako debil. No vidíš, máš takový můj obraz teda. Máš tak jako dobře poskladaný obrázek jako jeho obrazu, hlavně v té generaci, která zažila 68. a toho, co se tam jako skrývá uvnitř, protože Dubček má všechny tyhle fazety, ale jenom něco je ten veřejný obraz, který má dodnes třeba velmi silný i mezinárodně, jako v Itálii ho milují, jo, prostě Dubček jako je velký socialistický vůdce, to je jako úplně jako super, na toho se nesahá. A on teda byl politikem mezinárodního formátu? Ne. Nebo spíš ten čas ho posunul takhle do těch kombinace mediálního obrazu Dubčeka a okupace je prostě vytvoření jako historického razítka, které prostě nesmažeš, i kdyby si chtěl. A je to tím, že on byl tak zdatný mediální komunikátor, nebo že ho jenom prostě to soukolí dějin tamhle vyvrhlo? A to bylo? Kombinace soukolí a kombinace opravdu toho, že ve správné době na správném místě, pokud jde o to, jako jak působil na veřejnost a hlavně po kom nastupoval. Když nastoupíš po Koženým Antonínu Novotným a po těch partajnících, co prostě jsou to ty divný lidi z těch sekretariátů a dovedeš se usmát a promluvit jako normální řečí a ty fotky taky nevypadají špatně a vlastně zároveň se na tebe stotožní ta reforma, byť jí vlastně jako moc neděláš teda. A ještě je pravda, že on vlastně na ten vrchol nedostoupal. Ta vnitroparlamentní válka těch reformistů a těch tradicionalistů vlastně smetla, sešlápla dřív, než on si šáhl na to nejvyšší místo. Tak on chtěl být jako až tím nejvyšším, možná až v tom 90. Asi nemyslím, že... Myslíš, že tehdy ne? Že byl na vrcholu kariéry? To vrchol kariéry je ten jako první tajemník, je to prostě jako jednoznačné. Mm-hmm. Ono naopak z toho, co říkáš, potvrzují ten špatný obraz. Vnitřní napětí mezi reformisty a konzervativci na přelomu let 67 a 68 a takové to vzájemné sedržení v šachu byl předpoklad, že Dubček se stane tím prvním tajemníkem, protože on byl ten mezi. Ano. On jako jedním nevadil a pro druhý jako vlastně nebyl nebezpečný. Výborně. Tak teď to beru, že máme antré a pojď mi jenom krátce říct, kde se Dubček vzal. Dubček je... Alexander Dubček. Věřící komunistické rodiny,
rodina pobývající chvílemi i v USA, potom zakládající kolchoz v Kyrgyzstánu, protože je dětství prostě v Sovětském svazu. Když se to tam vyostří v 30. letech a Sověti po nich chtějí, ať si vyberou jenom jedno občanství, československé nebo sovětské, tak se vrátí zpátky ta rodina na Slovensko. Dubček je statečný v Slovenském národním povstání. Je, opravdu? Je statečný, je zraněn, jeho bratr padne. Je to prostě věřící komunista, který do toho jde. A Dubček je v zápětí aparátčík, muž aparátu komunistické strany. Dokonce někdy před polovinou 50. let, ve chvíli, v roce, kdy vrcholí třeba vyhánění sedláků z půdy, tak se stane vlastně prvním tajemníkem Banskobystrického kraje. To znamená, on třeba působí v době, kdy ta kolektivizace vrcholí i tam. Tak to musí být ten, který je podepsaný pod řadou těžkých ortelů. Ano, je to z těch 50. let prostě realita. Je to muž, který si také absolvuje prostě moskevské školení, moskevské školy a vlastně stoupá v tom aparátu, až vystoupá vlastně do toho vedení těch slovenských komunistů. A je to opravdu muž komunistického aparátu 50. let se vším všudy. Říkal jsi jenom, ať si ještě uděláme úplně jasno, věřící komunista, tedy ten komunista, který v komunismus věří, nebo komunista, který také věří v Boha? Věří v komunismus. Je to určitě, to Slovensko je v tomhle vždycky složitější, ale zase je to člověk, který jako věří té ideji, věří zároveň té straně, tomu aparátu, to je velmi silné, což je zase důležité pro to, jak se bude chovat potom. No a ve chvíli, kdy se vlastně hledá první tajemník po Novotném, jestli to má být někdo z reformistů, a pak to jako tlačí Lenártovi, který to naopak zase nechce, aby byl ten muž mezi. No tak to padne na toho Sašu, který vlastně se stane prvním tajemníkem v době, kdy se vlastně rozjedou reformy, ale ty reformy nejsou 68, že jo? Ty reformy jsou, že Otašik přemýšlí o té ekonomické reformě už jako dávno předtím. Česmír Císař působí na ministerstvech školství, kultura, kdy vlastně se stane symbolem právě proto třeba pro ty studenty. Ještě předtím František Kriegel se stane předsedou Národní fronty. Smrkovský se posadí do čela parlamentu, najednou ti lidé se jako vezmou v úzovkách. A do toho působí ta mladší generace komunistů, jako je Zdeněk Mlynář, který je spojený s Akademií věd, a tam se píší ty reformní programy. Takže to jaro, jakoby to nadechnutí se té společnosti, jde ještě trošku jako v rukách komunistické strany, kdy oni to ještě trošku v ruce mají. Ale tady se to někde mezi dubnem a červnem prostě rozpojí. V tom smyslu, že lidé chtějí víc. Ten režim udělá vlastně jednu chybu, kdyby se to mělo analyzovat, zruší cenzuru. A když zruší v diktatuře cenzuru, no tak se nemůže divit. Ano. A v té chvíli se Dubček a spol. Už permanentně dostávají pod tlak. A tam je přesně vidět formát politika, moderní politik, jak říkala maminka. Mamince se neodporuje, maminka rozhodčí, mají vždycky pravdu. Tak Dubček jako, pak čteš ty záznamy z jednání s komunisty NDR, Bulharska, Maďarska, Polska, který mu říká jako Sašo, neblbni, tohle přece nejde, musíš tu cenzuru zavést dál. A jak to, že se vám v médiích mluví škaredě o Sovětském svazu, no to je prostě nemožné, soudruh Brežněv se zlobí, trošku parafrázuji. A je pod ohromným tlakem, protože samozřejmě diktatury východního bloku fungují na to, že když se něco děje v jedné zemi, tak je strach, aby to nepřeteklo do té druhé. Což pak 89. a 90. krásně ukázal. Je to tak. Ale Dubček není schopen reagovat. To je právě to, že on vlastně, tak jak je statečný v Slovenském národním povstání v rámci boje proti nacistům, tak je výsostně nestatečný, abych použil eufemismus, v jednání uvnitř té komunistické strany. A nechá se tlačit opravdu jako ošklivě do kouta. Může v tom hrát roli to, že on se dostává do blízkosti právě třeba Smrkovského, který si právě velmi bolestivě prožil to, jak s ním ta strana dokázala zamést? Nejsem si za to může hrát roli. Určitě se o tom bavili, protože Smrkovský si prošel tím vězením a bylo to velmi ostré. Ale Dubček dobře ví, co se děje v 50. letech. To zase byl... A konec konců je u toho. Byl součástí strany, byl v 50. letech tajemníkem jednoho z krajů, ví, co se děje, ví, jakým způsobem mizeli soudruzy do vězení. V té době sedí Gustav Husák, takže i to Slovensko má to svoje trauma. Což zase pro tu normalizaci je ten střet Dubček Husák, jeden Slovák. Vlastně najednou nesmírně pikantní. Prostě smírně pikantní jako historka toho zlomu. Ale charakterová vlastnost toho Dubčeka vlastně směruje k tomu, že ta společnost začne chtít víc, než ti komunisti můžou dát, když to zjednoduší. Ona chce víc svobody, víc demokracie. Nedej bože, že se znova založí sociální demokracie. A znamená to, že budou reální volby? No to vůbec nemůžeme připustit. To jsou, někteří dohlíželi, že to bude dál. Oni si napíšou dubnový akční program, ale ten už dávno nestačí. Ti lidé prostě chtějí víc.
Vaculík na podnět akademiku napíše 2000 slov, ale to je hlavně Vichterle, Holub a další, kteří jako ty teze mají. A ta situace jako zhoustne mezinárodně. A tady by se měl projevit státník. Tady je pěkně vidět, že ta republika už má toho prezidenta jenom jako okrasu, než se stanou fatální věci a Svoboda do toho vstoupí. Novotný je vystřídá na jaře, přijde Ludvík Svoboda, že jo, hrdina, ale ne hyperaktivní politik. Navíc už se tehdy říká, ale to zdraví taky není úplně jako nejlepší, bylo to jako špatné. Ta moc je pořád rukou strany. No. Dubček, prostě, tomu se prostě věří, ale Dubček nedokáže reagovat na ten tlak, který na jedné straně jde ze zdola, z hlediska společnosti, a on všem všechno slíbí do jisté míry, ale sám vidí, že prostě to moc jako nejde. A vůbec to nepřinese do výkonné moci? Reálně ne. To vlastně... Ta pozice tedy je taková, že strana je ta, která řídí chod státu, ona v podstatě úkoluje ministerstva, tím pádem první tajemník je fakticky... Máme předsedu vlády Černíka, ale to je... Poslouchá, co mu řekne první tajemník. Co si, tak on seděl zároveň, oni se poslouchají vzájemně a strana to... říká, co bude. Ano, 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 ale prostě paritně strana je vejš. Rozhodně, rozhodně. A teď nám do toho tím uvolněním vstupuje jako slyšitelný hlas lidu. Velmi silně. Ještě jsme v době, kdy i komunisté pochopili, že masmédia jsou opravdu masmédia. Televize, rozhlas. Není náhodou, že Brežněv v Černé leti jsou tlačí na Dubčeka na výměnu ředitele Československé televize Pelikána. Proč by měl zajímat prvního tajemníka Sovětského svazu nějaká naše televize? No, protože je to důležitý. Protože jako tam nechce mít člověka, který pouští do éteru reportáže o tom, jak bylo v 50. letech a jak zemřel Jan Masaryk. Ano. Jsou témata, která hýbou tou společností. Tak je tady zlíná ten tlak jako ze zdola. Ti lidé vlastně chtějí víc svobod. Reálně, otevřou se hranice, takže uvidí, co na tom západě taky je, tož taky nepřispěje v tom srovnávání. Ale je to pořád spojeno s tou důvěrou, že máme ty politiky, kteří chtějí, co chceme my. Tož je podle mě jako ten hlavní, to je ta druhá tvoje pointa toho krachu 69., až se k němu dostaneme, kdy vlastně oni tomu hrozně věřejí a ten Dubček je pro ně symbol a pak nemůžou chápat, co ten člověk vlastně provede. Tam vlastně nastane situace, kdy tady ty tři moci, komunisti, faktická politická jako struktura a lid, vlastně každá chce něco jiného a není tu ale nikdo, kdo by to dokázal ukočírovat. Není to ten státník, o kterém si hovoří. Ta exekutiva samozřejmě je propojena víc s těmi komunisty, ta společnost možná míň, byť ti lidé taky chtěli socialismus jenom jinak, ale vlastně v čele je obyčejný aparátčík, a já mám svoji oblíbenou tezi, asi po 150. zopakuji, který se lépe hodí na první stránku magazínu, než na politické jednání. Ano. A ten nebyl ten, který by dokázal sjednocovat, kooperovat a tímhle způsobem. A ve chvíli, kdy slíbí Brežněvovi první, poslední v rámci toho tlaku, a pak to nedodrží, protože zase má ten tlak doma. To jsou ty přepisy dlouhých telefonátů, kdy Brežněv volá Dubčekovi a Dubček mu tam skládá funkci a téměř bych řekl, že brečí a pofňukává. Že... A tam to plakání s Dubčekem spojené. Prostě je to jako smutné a že se musí rozhodnout soudruzi a plénum a že bude zářijový sjezd a tam se uvidí a všechno se jako posouvá. No a ve chvíli, kdy dojde k okupaci, tak on prostě opakuje to svoje, to jako tradiční nebo už jako citované, tohle udělali mě. Mně, tomu komunistovi, jako komunista komunistovi, jak se to mohlo stát? Promiň, děkuji, že mě necháš, abych ti do toho skočil. Víš, přemýšlím ještě o tom, jestli se nedá říct, že to svým způsobem bylo vlastně diplomatické lavírování. Jestli on si nemohl říkat, já tomu Brežněvovi samozřejmě nemůžu říct ne, ale když to budu tak jako kňourat, tak uzdržuju nějaký čas a kdo ví, třeba to nakonec dopadne dobře. Jestli to vlastně nemohla být vize, jestli to nemusela být jenom zbabělost, ale třeba i takové to. Teď hlavně hrát o čas. Myslím, že bychom v rámci povahových vlastností Dubčeka mu jako příliš fandili. Ano. To, zase je to o povaze, jaký ten člověk je. Bylo to rozhodně o čase, ne že ne, ale mnohem více bych tomu přiškl charakteristiku, jako že nevěděl kudy. Prostě jak to prostě mám... fakt nevěděl. Ono to někam... Bezradný, co... Všude se mi to... Všechny hrnce vaří, který z nich mám sundat spod dny první. Jako ten vlak do té zdi jede a jako já chvilku zavřu oči, třeba se zastaví, nebo zeď zmizí, nebo já nevím, co bude a nestalo se ani jedno. Že? Takže vlastně to jako spadne. A tam teprv je vidět jako ten charakter toho komunisty Dubčeka, protože tohle je to popis nějakých událostí, ale je zajímavá ta psychologie toho politika, že on je unesen do Moskvy, je z toho v šoku a spí a všechno. Tady bavíme se po okupaci první dny po okupaci 68. Nikdo neví, kam zmizel Dubček. Tak, prostě je v Moskvě, přijede delegace se Svobodou, jejíž součástí už je Husák, jako velmi aktivní člověk a jedná se.
A oni se vrátí zpátky do toho Československa s tím podepsaným moskevským protokolem, který vlastně svým způsobem jako řekne, no tak všechno dobrý, my jsme tady jako... My jsme s klukama trochu nerozuměli. Tak a jinak budeme, a Smrkovský a spol. Říkají veřejně, ale jedeme dál, dubnový program a lednový program, všechno bude, nebojte se. Jo, tady jsou 100 tisíce jako ruských vojáků, ale nebojte se, to jako všechno dopadne. No a najednou je zákon o dočasném pobytu vojsk. Mm. Což mimo jiné, 50 let žádná míra, taky bavíme se taky ve dní, kdy probíhá válka někde na východě a přesně mluví se o mírových silách a mluví se o... Tam ta paralela s tím 68. je teda úplně jako... Jako zejména v těch jako floskulích, v tom slovníku, který se používá, prostě jde nám o bezpečnost, jako bezpečnostní operace, jako to jsou prostě věci, které jsou hrozivě podobné. Ale i ti českoslovenští komunisté v čele s Dubčekem podepíší a až na 4 lidi v parlamentě odhlasují ten pobyt vojsk. To už je úplně jako z kopce. A Dubček nic. On pořád zůstává v čele té strany přitom. Oni ho chtěli vyměnit, ale řekli si teď ještě ne. A tam já mám rád tu paralelu, navážu na to, co říkáš, když trošku přeskočím. Když je okupace, tak máš celou republiku pomalovanou vápnem a jinak bílejma barvama. Dubček, Černík, Svoboda. Dubček, Černík, Svoboda. Lenine, probuď se, Brežněv se zbláznil. Všechno OK. Ale tady tři jména byly vlastně jako, jak jsi říkal, strana, prezident a premiér. Vlastně funguje to. To jsou tyhle tři jména. Čas oponou trhne, Dubčeka zbaví vedení strany v dubnu 69, přijde Husák, udělají z něj šéfa parlamentu Národního shromáždění. A demonstrace roku 69 na připomínku okupace, které jsou masivní a komunisté se na ně připravují, potlačí už československé síly. Už nepotřebují Sověty. Po roce. Stačí rok. A druhý den přijmou onen pendrekový zákon. Zpřísnění zatýkání, zpřísnění, kde tě můžou držet ve vazbě, prostě zpřísnění represí vůči těm občanům, kteří před rokem psali na ty zdi Dubček, Černík, Svoboda. A pod tím zákonem jsou tři jména. Dubček, Černík, Svoboda. Jestli chceš jako horší pointu fungování komunistické strany, včetně Alexandra Dubčeka, zjednodušenou, ale jako emblematickou, dát vedle sebe obrázek těch ulic a vedle sebe ten zákon, kde jsou dole ta stejná tři jména. On nebyl schopen opustit strukturu té strany. No ano. To je ten jako jedna z pointů. To je totiž, já si myslím, že toto je jedna z věcí, tady tato zrada, která se svým způsobem vepsala do českého, netvrdím, že charakteru, ale do českého sebevnímání. Nemysli si, bez tak tam ti nahoře se na nás vykašlou. Nemysli si, bez tak ti nahoře nás zradí. A že ten Dubček, který furt má ten étos toho našeho dobrýho kluka, udělá takovýhle svinstvo. Teď si pojmenoval něco, co podle mě opravdu funguje v těch mentálních dějinách. Se to sám nazývám, taky už se opakuju často. Že jestli je nějaký okamžik, kdy je tady obrovská důvěra v politiku a politiky, tak je to 68. To zase většina společnosti. A jestli je úplně stejně okamžik krachu téhle důvěry a vlastně ta ostrá myšlenková mapa nemůžeme jim věřit vůbec, tak je to přesně 68-69, kde končí důvěra v politickou reprezentaci a přenášíme si to i za 89. s nějakým malým balónkem 89. a 90. Ale tohle v těch hlavách, jako ta nedůvěra, že tomu nejde věřit, je tady velmi silně zakotvena. Teďka jenom typuju a možná se šeredně pletu. Černík vedl přece mnohá jednání v parlamentu, která právě obhajují přítomnost bratrských vojsk. Černík je vrcholný pragmatik, který se zůstat nejdéle zůstane u té moci, pak ho taky odsunou, ale na náměstka nějakého plánovacího podniku či čeho a on rozhodně dopadne vlastně nejlépe. Dubček je odsunut na několik měsíců do Turecka jako velvyslanec. A následně pracuje někde v nějakých dřevařských závodech, či kde v Bratislavě jako účetní nebo kancelářská síla. Odmítne podepsat chartu. Má tu svoji politiku, kterou nedělá. Čeká. On čeká, že mu dějiny dají za pravdu. No a když mu dají za pravdu v té 89., tak stejně tím prezidentem nestane. No pojďme si to doříct až do toho 89. Pro něj to asi... On si asi opravdu myslel, že mu dějiny dávají za pravdu a že teď konečně si vyčekal tu vlnu, která ho teď tedy vynese tam, kam patří? Kdy, je to tak. Jednoznačně on když i umluví, že dokonce v Bratislavě poprvé jde před ten DAF něco říct, tak začne mluvit tu aparáčickou řečí. Už to není ta řeč jako...
68. že by to všichni řekli, to je něco nového po Novotném. Ty lidi chtějí zase něco jiného, ale on zamrzl v roce 68. A začne mluvit o socialismu s lidskou tváří a to už jako nemá ten úspěch. Ale jsou pořád transparenty, Dubček prezident, a je to největší Slovák žijící, a zejména ta slovenská karta. Je tam právě, je ten slovenský zájem, chceme toho svého Slováka tam mít. A to je pak ta debata Čalfa, v čem byl důležitý, co mohl pak paritně vyvažovat. Jo, tam se to potom hraje samozřejmě, zejména v tom pražském centru občanského fóra směrem k Václavu Havlovi, kterému Čalfa pomůže zcela fatálně v tom parlamentě. A Dubček prohraje tuhle politickou hru zákulisí, ať už tam byly sliby, po půl roce se vystřídáme nebo nevystřídáme, můžou být hezké scénky. Tam je ten pláč. Ano, když pan Dubček tehdy opět plakal. Kdy zjistil, že to prostě jako nebude. Tam jsou scény, kdy slíbí, že to dopadne dobře a pak to vezme zpátky a že dohody neplní. No a pak je tam taková, jakoby zase, ten život dějiny k němu nebyly úplně fér v rámci těch absurdit. Jo. Jedna absurdita může být ten Dubček Černík Svoboda. A druhá absurdita, jakoby, jak se mohl cítit asi. Když ho zrušili jako šéfa strany v roce 69, tak mu dali jako takovou pro něj trapnou nálepku, ale bral to šéfa toho parlamentu. A když volí Havla prezidentem, tak oni kooptují Dubčeka a udělají z něj předsedu federálního shromáždění. On se vrátil oklikou do té vlastně ale ponížené funkce, kterou měl po odstoupení. A on oznamuje, že prezidentem byl zvolený pán Václav Havel. A je to taková ta scénka, kdy si říká, že ty dějiny si z nás opravdu občas dělají jako velkou legraci. No bezva. Děkuji moc za tohle dnešní povídání. Opět bude krátký bonus pro patrony a těším se na další pokračování naší kanceláře pro uvádění dějin na pravou míru. Ahoj. Ahoj. Díky, že jste video anebo podcast doposlouchali až sem. Díky moc za podporu, za každý like, za každý odběr i za každou korunu. A předplatitele na platformě patreon.com/Petr Horký zvu ke sledování exkluzivního obsahu. Mějte se prýma a u příštího videa ahoj.